Zdravím u dalšího videa. A ten, kdo koukal na video o mateří doušce, tak jsem se tam zmínil o té nádherné rostlince. Takže je to hvozdík. A těch hvozdíků je strašná spousta druhů. Se na tom hvozdíku jakoby hodně zajímavý je to, že vlastně tohleto je zmenšenina karafiátu, který znáte. Jo, kupujete v květinářství při různých příležitostech, že jo, že nám se dává, nebo bílý karafiáty mají na pohřeb se nosí. Takže ten karafiát, to je až druhý jméno. Jmenuje se taky hvozdík karafiát. Jo, takže tohleto je hvozdík. Víte, jak je to nádherný. Když tak uvidíte v přírodě, tak si myslím, že to jako je úplně radost, jo, takovou barvu najít. Takže opravdu jenom takové krátké video, jenom prostě, abyste viděli, co že to je. Je to vlastně de facto karafiát ve zmenšené podobě, prostě hvozdík. Jo, taky má rád suchý místa jako mateří douška, nebo ty suší, hodně prosluněný. Jo, takže to je pro tuhle tu chvíli všechno, opravdu jenom takové krátké video.